Jardu, mluvíme po zápase, který jsme prohráli 2-3 s Olomoucí. Jak bys hodnotil s toto utkání, kde vlastně oba týmy se vystřídali ve vedení, přesilovku nabídlo prodloužení, co k tomu říct? Tak důležitý utkání pro oba týmy, diváci se určitě nenudili, protože se toho dělo hodně. Říkám, nebyly to žádný taktický šachy, prostě ten zápas byl otevřený a spousta šancí na obou stranách. Myslím si, že jsme měli zlomit ten zápas v náš prospěch v dlouhý přesilovce 5-3, to se bohužel nepodařilo a potom prodloužení nájezdy, to už je i kolikrát o štěstí a dneska se k nám nepřeklonilo. No. Ten Miloš Holaň říkal, že chce vtisknout tomu týmu nějaký svůj řád, nějaké své věci. Myslíš, že tohle se daří? Že vlastně postupem třeba aspoň tady krůček po krůčku? Tak určitě se to daří. Asi bychom si představovali, že to půjde trošku rychleji. Minulý zápas na Spartě jsme odehráli dobře posledních 20 minut. Dneska bych řekl, že nějakých 30-35 minut. Potřebovali jsme prostě to vydržet hrát od začátku, od první minuty do poslední, aby jsme kor doma ty zápasy prostě strhli na tu svoji stranu. Takže určitě se to daří, určitě se daří přenést to vysoký tempo z těch tréninků do těch zápasů, ale pořád ještě nejsme tak konstantní v tom. No. Na druhou stranu mě přišlo, že i Olomouci to hodně bruslilo, že byla i silná u mantinelu v těch soubojích. Také ti to tak přišlo? Jo, tak já jsem vlastně už proti Olomouci letos hrál a dostali jsme tam docela klepec s Litvínovem, takže já vím, že ten tým je kvalitní, ač třeba na jména to tolik nevypadá, tak ten tým prostě umí hrát a tu svoji kvalitu má, dneska to potvrdili, takže ty zápasy dneska v extralize jsou s každým těžký. No. Po takovém pošťouchnutí Lukáše Nahodila jsme vedli 1-0 a Olomouc vyrovnala poměrně šťastně. Vraťme se k tomu momentu, protože ten puk najednou přes tebe přepadl a najednou to byl bránka. Tak další vlastní gól, no, je to Smolný, prostě v té přemíře té snahy se snažíme ty střely nebo ty nahrávky bloknout a zatím máme v tom smůlu, že kolikrát si to tam hodíme sami, takže už to byl minulý zápas s Třincem ve Vítkovicích a dneska další vlastní gól, takže potřebujeme, aby se to štěstí obrátilo trošku i k nám, aby jsme taky góly nedostávali. Dlouho to bylo 1-1, pak Olomouc měla výhodu trestného střílení. Vraťme se k tomuhle momentu, když si ho promítneš zpětně. Tak on už ten hráč zakončil vlastně v té situaci předtím. Já jsem netušil, že bude trestní střílení. Malinko mi to překvapilo. Tam myslím si, že ten hráč to udělal slušně. Já jsem to měl pokrytý nahoře dole, on to trefil přímo mezi to, takže bylo to jako od něj dobře udělaný. No. Jak velká euforie tě pohltila, když prakticky v zápětí Petr Sýkora srovnal a zase to bylo od nuly? Tak byl jsem rád, protože já jsem věřil, že prostě v nějaký té přesilovce ty goly dáme, že tam nějaký ty střely máme nebezpečný a říkám bohužel, že jsme to tam nepřetavili ještě v ten jeden gol, který by si myslím, že už bychom ten zápas udrželi. Ne? Už si v Pardubicích pár týdnů, jak jsi zabydlel zde na východě Čech, jak se ti to zde zamlouvá? Na jednu stranu jsme sice v extralize dole, ale nic není černé. Tak já jsem tady spokojený a myslím, že parta kluků v kabině je perfektní, včetně trenérů, takže já se těším na každý trénink, na každý zápas, takže si to tady užívám a i město se mi jako strašně líbí, takže já jsem tady maximálně spokojený. No, těšíš se na každý zápas, jak vyhlížíš utkání v Liberci? Připomeňme, že Bílí Tygři vedou v extraligu a hrají opravdu velmi dobře. Tak takovýhle zápasy jsou pro nás, že my nemáme co ztratit, my tam můžeme překvapit a ten zápas prostě, i když je Liberec 100 bodů od nás, tak začíná 0-0, takže ta šance tam je vždycky a záleží i na nás, jak my se k tomu postavíme, jak my to budeme dodržovat ty pokyny a už si myslím, že na Spartě jsme dost kousali a proč to nezopakovat teďka v Liberci. No.